Zmarné počasí, které bylo v posledních dnech doslova jako na houpačce, se umoudřilo a dopřálo oblíbené akci Ten nejlepší kolorit. Farmářské trhy se obecně těší stále stoupajícímu zájmu v rámci celé republiky a spojení s květinovým jarmarkem je benefit, který město Valašské Meziříčí přidává jaksi navíc. Návštěvnost tomu odpovídá. Já jsem velký milovník květin a já už musím jít pryč, protože aby tu nechala celý důchod. Je to super, no. Já jsem tady jen procházím, jakoby, ale podívám se určitě na kytičky nějaké a bylinky a takové, určitě. A bylinky? No, tak spíš květiny, já pěstuju hodně květinek, takže květiny hlavně. A kedlu by pro děti? Květiny, určitě. Určitě květiny, ale podíváme se i na zdravé potraviny, protože pro děti je to taky důležité. Květinový jarmark je každoročně velmi hojně navštěvovaný a máme tady, myslím si, i letos pěkný sortiment. A k této akci jsme ještě přiřadili setkání s dětmi z našich mateřských škol, a tedy nejen z městských, ale i s dětmi z okolních školek. V podstatě 23 školek se zapojilo do projektu Motýlí domeček a Motýlí keř. Tady máme ten hmyzí domeček, který umístí každá mateřská škola na svoji zahradu a děti zde můžou do krmítka na talířek dávat jednak ovoce, jabko, hrušku nebo nějakou sladkou šťávu a ten hmyz tam bude přilétat a děti můžou pozorovat. Pokud bude třeba pršet nebo foukat vítr, je předpoklad, že se motýlci schovají tady dovnitř, že těmi otvory se prostě ukryjí a děti můžou tady tímhle okýnkem pozorovat motýlky i možná ostatní hmyz, který určitě tady to krmítko využije. No a potom chceme, aby teda ve školkách vysadili i motýlí keře, budleja nebo kumule davidova. Je to úžasný keř, který nádherně kvete, voní a láká právě motýly i další hmyz, takže děti můžou pozorovat motýlky a můžou se učit poznávat jejich druhy. Modlásek. Žlučásek. Paví očko. Chceme ve školkách vysadit motýlí keře a u nich umístit motýlí domečky, aby děti mohly pozorovat hmyz a aby se v podstatě i přičinili tím, že je budou krmit, budou jim tam nosit ovoce, k tomu, aby těch hmyzáků přibylo, protože s klimatickými změnami a s obdobím sucha nám chřadnou nejen stromy, ale samozřejmě ubývá také hmyzu, včel a podobně. Valašské Meziříčí rozhodně patří mezi města, kterým péče o životní prostředí a zdravý způsob života nejsou ani trochu lhostejné. Občané vesměs velmi pozitivně vnímají úroveň městské zeleně i konkrétně květinové výzdoby ve veřejném prostoru. Zájem o farmářské trhy spojené s květinovým jarmarkem je toho jasným důkazem. Pro televizi Relax Ondřej Trčálek.